Vážení diváci, vítejte u dalšího příběhu z pořadu Na rovinu. A tady je klíčovým tématem drogy. Drogy. Jak snadno se získá závislost, jak snadno do toho člověk může spadnout, jak problematika drog není vyhrazena nějakému podsvětí, ale může do ní spadnout úplně normální kluk nebo holka z dobré rodiny. O tom bude dnešní příběh. Mimochodem, málo kdo ví, že ze závislosti na drogách, ale i alkoholu se v zásadě nedá nikdy dostat. Když budete mít štěstí, pomoc rodiny, odborníku a budete mít silnou vůli, můžete se stát abstinentem, ale to je všechno. Pojďme na dnešní příběh na rovinu. Jak jsem říkal, klíčové slovo jsou drogy. A aktéři dnešního příběhu, Honza, dobrý večer, Honzo. Dobrý večer. David. Dobrý večer. Tak kluci, můžu vám říkat kluci, vy jste o generaci možná o dvě mladší než já. Tak co se dělo? Jak jsem říkal, klíčové slovo jsou drogy. A na začátek řeknu, že problémy s drogami sám o sobě má Honza. A David tomu trochu pomohl. Je to tak? Jak to bylo? Tak já jsem v životě měl takovej, nebo spíš moje mamka měla takovej sen, abych se dostal na jednu určitou školu. Tak jsem jí to přání splnil a dostal jsem se vlastně na školu na vysokou, kde se vlastně učí jenom v angličtině. A potom prostě v té škole mě bylo úplně tak hrozně, že až se mi úplně zablokovala hlava. Jakože jste to nezvládal, že jako byl blok a nezvládal jste to. To se stává, jo, když člověk si veme příliš velké sousto, že pak už nestíhá, nic nezvládá. Vy jste to nezvládal. A co jste udělal? Já jsem to prostě... jste ze školy nebo? No, právě chtěl jsem najít nějaké řešení, tak jsem prostě v té škole byl takovej, že se mi furt chtělo spát a byl jsem takovej z toho úplně... Chtěl jsem se prostě v té škole... Úplně jako... A vám se jako chtělo, vy jste to jako nezvládal, jo? Vy jste se učil a učil. Teď promiňte, teď jsem v pozici tady takového mediátora nebo poradce, tak vás budu jako vyslýchat. Vy jste se jako učil a učil a učil a výsledky byly špatný, propadal jste. Já jsem měl špatný známky a hlavně mě šlo o to, že jsem nechtěl zklamat tu mámu, no, tak prostě pak... Mě tady kamarád... Protože kdyby nebyla, počkejte, já se vás budu ptát, kdyby nebylo maminky a její snahy vás v té škole udržet a vidět ve vás jako úspěšného člověka, který vystudoval v cizím jazyce školu, tak byste tam odtaď odešel. Tak tam nešlo hlavně jakoby o tu maminku, no. Tam šlo hlavně o to, že tady vlastně o kamaráda, který prostě jednoho dne přišel za mnou a jako zeptal se mě, co mě je. Já jsem řekl, že prostě mi není vůbec nějak dobře a že mě prostě bolí hlava. A on říká, z čeho to máš? Tak jsem mu říkal prostě, že to prostě tu školu nedávám. Mi říká, že mi s tím nějak pomůže. No. Tak za mnou přišel a řekl mi, hele, já ti dám tady nějaký bylinky. Ale... Tak počkejte, no. Tak jo, tak a teď Davide, jo. Tak jsme slyšeli teda verzi Honzy, teď vás budu vyslýchat vás, jo. Verze Honzy je, že šel na školu, protože je hodný syn, chce mamince vyhovět, aby z něj měla tedy vysokoškoláka, inženýra nebo doktora a tu školu nezvládal poměrně záhy a vy jste teda přišel s tím, jak zvýšit jeho soustředění, jo. No tak samozřejmě, tak já jsem mu nabídnu, protože jsem kamarád, jako vlastně jsem se o něj postaral, protože v té době vlastně on neměl žádný kamarády, byl mi ho trošičku líto, tak jako byl to můj kamarád, tak říkám, tak mu nějaký ty bylinky dám, jako vitamíny a takhle, takže nevím, jakože z čeho, jako proč tady teďkon sedíme teda. No, já vám řeknu, jo, protože on vás, Honza, chce zažalovat. Prosím. No. Kvůli čemu? Za... Frére. Kvůli čemu? Šlo jenom o to, aby si namastil kapsu na kapesným. S to meleš, prosím tě. Vůbec se mnou o tom nebav. Ty víš, o co moc dobře jde. No. Ty moc dobře víš, o co jde. Ty jsi vakuetej, ty vole. No. Že jsem tím jsi zničil... veš a ne kamarád. Zničil jsem mi tím celý život, tímhle ctím. Čím jsem ti zničil život? Tou jednou dávkou bylinky? Želatinovej bombonku? Tou cukřičku, co jsem ti dal? Prosím tě. Takhle ty se ty ke mně chováš? Želatinovej bombonek? Takhle ty se ty ke mně chováš? Ano, želatinovej bombonek. Hmm. A ty mě ještě budeš žalovat, jo? Já jsem tě vytáhl z větších sraček, kamaráde. Hmm. Prosím tě. No, tak hele, a jak to teda bylo? Co jste mu teda dal? Jo, říkáte, že Honza neměl kamarády, že vám ho bylo jako líto. A když je někomu někoho líto... Byl to tak, strašně fajn kluk, jako pane moderátore. Tak jako mu dáte bylinky, jo?
No, já jsem to jako byl to takový výtažek, byl to něco jako typu, něco jako hroznový cukr, prostě vitamín. Něco takový to bio prostě a jako a. Nic, žádný stimulant. Ale on vás chce zažalovat, protože má lékařskou zprávu, že je drogově závislý na chemických substancích, které jsou tam napsané, je závislý. Má abstinenční příznaky, léčí se. Já šprdela. No a podle všeho ty substance, které tam jsou, které tam byly, regulérní drogy, na který vzniká závislost, byly z těch vašich hroznových cukrů. Ale já jsem tu dávku dal jenom jednou, ten vitamin, jenom jednou. Jak závislý? Já vám to vysvětlím, jak co to je. Co tady předvádíš to za je, divadlo? Byl to želatinový bonbon, jak vlastně ve tvaru takový jakoby placičky. A jako docela mě to jako pomohlo a hodně mi to nakoplo. Honzo, ale když Davida obviníte z toho, že vám dával drogy, jo, tak je to docela vážná věc. No to je vážný teda. Tak je to docela vážná věc. Ono, když by to byla pravda, tak by David šel sedět. Kdyby to byla pravda, že prodával drogy. Kolikrát jste to měl? Helejte, vzal jsem si to jednou a potom prostě mě bylo tak blbě, tak jsem si to prostě zkusil vzít po druhý. A bylo to prostě, co se týče jakoby toho stavu, to bylo lepší. Hmm. Tak jsem prostě po několika dnech, tak jsem zašel prostě k lékaři a udělal mě prostě na to testy a... Spíš týdnech, že jo? A šel jste teda k doktorovi a ten zjistil... Ten mi udělal vlastně testy z krve a zjistil vlastně, že je to tohleto svinstvo. Bůh ví, kde jsi to uhnal, ty vole. Prosím tě, měl jsem to jenom od tebe. Z jedné dávky vitamínu. Jednou si to dal zadarmo a pak jsi si za to bral prachy. A ty jsi takhle jako nafetovaný a najdu ti tam pervity, nebo co tam našli? Přesně tak, jo. Hele, Davide, a vy to vylučujete, jo? Vy říkáte, že jste no, mu teda... Já to naprosto vylučuji. Ale vy jste mu to prodával. No tak jako napřed to dostal jako zdarma, ten vitamín. No. Až potom se mu to prodal jako za symbolickou cenu. Ale on... Za symbolickou cenu, nezlobte se, bych mu prodával pervitin. Za symbolickou cenu. Hele, Honzo, ale na druhou stranu, jo, když se takhle zeptám, vy jste vysokoškolsky vzdělaný člověk, který studujete vysokou školu, jo. Máte za sebou maturitu, pocházíte ze slušné rodiny, přečet jste toho docela dost, asi nejen učebnice a tak. To vás jako nenapadlo, že něco špatně? Že když je vám špatně, vzal jste si ten prášek, ten vitamín, ano. Udělalo se vám líp, a pak zase špatně a vy jste si vzal další vitamín. To vás nenapadlo, že tam bude něco špatně? Že tam bude nějaká věc, na který se vznikne závislost? Nebo prostě, že to je nebezpečné? To vás nenapadlo? Tak v tu chvíli vlastně já jsem to kolikrát viděl, jakoby i prostě u nás tam u školy prostě v parku, co, jak ty lidi prostě potom vypadají. Ty vypadají prostě úplně hrozně, vypadají jak prostě zombíci potom. Hele, no to jo, ale sám jste to cítil, no tak vy jste měl se vědět, že to je něco špatně, no tak když si dáte kafe a jste unavený a dáte si kafe, tak na chvilku přestanete být unavený, za hodinu jste unavený znova. Takhle to fungovalo podobně, akorát, že to trvalo 2 dny, no tak jste musel pochopit, já že to není cítil, hroznovej cukr, ne? Vemte si, že to má prostě úplně strašný jakoby účinky na vás, jo, nebo prostě cítíte se strašně blbě, chcete vám na zvracení, jo, a... Ale já jsem to prostě takovýho nedal, rozumíš mi? Ty jsi mě to prodával potom. Za symbolickou cenu a byl to vitamín z bioobchodu. To nebyl vitamín, tak asi by mě to ten doktor nedal tyhle ty výsledky, které jsou z krve. Že bych tě po tolika letech se snažil takhle zradit? Prosím ty tě, nejseš normální, kámo. Tvůj tatínek všechno akorát uplácí. Mýho tátu do toho... Neser do toho mýho tátu. Hoši, ale... A teď, Davide, vy děláte co? No tak teď momentálně jako nic. Já jsem s ním chodil do školy. No. Skončil jsem. A těch, no ne, protože tady padlo, váš tatínek je teda dobře no, postaven. No je to podnikatel. No je to povolání syn, no prostě no. Máte dost peněz? No dost peněz, dostával jsem od táty 10 000 měsíčně. Takže jsem máte s tím auto. Tak nějak vyžil. Nemám auto, proč bych měl mít auto? Nemáte auto. A kamarády? Těch mám dost. Takovejhle kamarádů, jako je Honza, máte dost? No, takovýchto kamarádů moc ne, protože co teďkom vidím, ale v to, něco v tom smyslu. A v každému dáváte ty, no, tak ten hroznový cukr. Když si řeknou, tak ten bonbon samozřejmě dám, protože jsou to řidiči, že jo, potřebuju, a oni mě i vozej.
Mě vás bych, jak, proč bych jako já si dělal dítě? A oni k vám jako jezdějí pro ty bombony, nebo vy jezdíte, nechodíte někam do hospody, nebo jak to jako funguje s tím? No, tak si zavoláme, pak se sejdeme a za symbolickou částku jim to samozřejmě prodám, ten vitamín. Zavoláte si to mobilem, z povolání jasně, teda. A oni teda taky vozejí to někam, jo? No, samozřejmě. Jako. A co tam vozejí? Ty bombony? Zásilky, oni jsou jako, to jsou pošťáci. Pošťáci, no. A ty zásilky jim dáváte vy? No, občas. A oni no, to něk- a řeknete, no, dovez to tam a tam. Mm, no. Jo. Tak a... ono to je neškodný, jako, tak nevím, co se tady panáček jako snaží, je to neškodný. Tak pane moderátor, já vám něco řeknu teda, jo. Já jsem třeba kolikrát usiloval o brigádu a chtěl jsem si prostě najít nějakou práci a tady se podívejte co? Na mého kamaráda. Co? Už teda ne kamaráda, ale... A jednou? Vemte si, že prostě on je takovej, že on nic nedělá. On má na všechno svoje, ti do on má na všechno toho, svoje kamarády. Co je to by do toho? Honzo, počkejte, mě zajímá teď ten příběh Davida, protože já se snažím opravdu dopátrat pravdy, jo. Abych vám případně mohl pomoct. Tak a teď mi, Davide, řekněte, tak vy máte kamarády, který teda jezdí autem, někde se scházíte v hospodě nebo tak a dodáváte jim tyhle ty věci. To je asi vaše, možnost, tak no, vaše know-how, objevil jste čistě přírodní přípravek, které jako pomáhá při soustředění a tadle. No, a je o to zájem. No, to je obchodní a je veřejně prodejnej. Prostě. Jo, to je obchodní úspěch. A teď mě řekněte, kde to berete? Kdo vám to dodává? Vy chodíte do toho bioobchodu, tam si to koupíte a pak to prodáváte. Tak samozřejmě, ale je jako zajímavý, že i turisti mají tento přípravek, tyhle tabletky, ten želatinový cukr nebo něco takového, že vlastně to mají taky u sebe. Je to prostě takový, jestli to není cool, takový ten vitamín mít u sebe. Není to žádná droga, je to prostě jenom stimulant, jako obohacený na vitamín. No a vy jste tam jako... dřív se prodávali jako digitální hodinky za socialismu, že někdo koupil od někoho digitální hodinky a v stovku dráž je prodal a takhle se jako živili studenti a prodávali to na fakultě nebo mezi svoje kamarády, tak fajn. Vy jste objevil v dnešní době takovýhle digitální hodinky, že teda kupujete tenhle ten přípravek a svým kamarádům to prodáváte. Jo. To jo? Samozřejmě, a užívají vás to? No, něco z toho mám, jako kačku. Už je cajk. No. Super. Cajk, jo. Pardon, A proč to rozvážejí ty kamarádi? To se bojíte, že byste to rozvážel sám, nebo že by k vám jezdili? No, tak, jako, proto, tak oni jsou jako, oni dělají na poště, tak oni, když už jezdějí, tak to předají, když někdo potřebuje, no. No, takhle vypadá to poměrně nedůvěryhodně, ta vaše historka. Jako mně se nezdá, jako já na tom nevidím nic závadného teda. Vy jako právník samozřejmě v tom můžete mít určitý pochybnosti, ale... Protože tak teď se tady máme rozhodnout, jestli Honza tu žalobu podá. Proč bych to dělal já, když na to mám lidi? No, zatím to vypadá, že teda normálně dealujete, jo? Že máte svoje řidiče, doktor, svoje zákazníky, akorát, že nevíme, co dealujete. Vy tvrdíte, že to je hroznový cukr, biocukr, Honza tvrdí, že je to, tažek, no. Že je to svinstvo. Tak a teď Honza... Ale on může tvrdit, protože se v tom hovno vyzná. Je to svinstvo, a jenom tady mám potvrzení prostě od lékaře, který mi dělal... No, testy z krve. Ale asi tam nějaký důkaz. Ale ne díky mně, kamaráde. Ne díky mně. A máš tu zprávu u sebe? Máš ji u sebe? Ukaž mi tu zprávu. To by ukazovat nemusím. Taky ukaž tady panu doktorovi, je to právník. Ukaž mi tu zprávu. Než vy tady na mě, chovej se normálně. Tak no ne, ale pravda je tak taková. Tak mi ukáže, pane doktore, když to má, máš mít lékařskou zprávu, ty kterou máš nemusíš. Mít u sebe. Když už chceš tady tu šaškárnu, tak mi tu zprávu ukaž. Tady do televize. Já ti nebudu muset ukazovat tady do televize, já ji ukážu panu doktorovi, ano, ji vůbec ji nemusím. Dobře. A teď Honzo, počkejte. Chtěl jsi veřejný divadlo, tak ho máš, kamaráde. Není to veřejný divadlo, jinak vědí, jaký jsi hajzl. Honzo, teď tu zprávu máte, je to od vašeho lékaře, já to těžko můžu hodnotit, je tam napsáno, že trpíte problémy psychickými, fyzickými, je tam celá řada věcí, které se vám dějou, jak se cítíte, co vás bolí, jaké máte problémy s příjmem potravy a tak. Je tam domněnka, je tam seznam těch chemických látek, které by chtěla být neměly. Ale na druhou stranu, těžko teď dokázat, že to tam opravdu David vám dával, že to bylo z toho, co vám bere David. Vy ho chcete zažalovat o peníze. A teď mě jako řekněte, opravdu jste si jistý, že je to od Davida. Jinými slovy, opravdu jste si nekupoval něco podobného někde jinde? Helejte, já jsem to kupoval jenom od něj, ale... Vlastně před nějakýma 4 lety, tak jsem vlastně, moje babička pěstuje
na zahradě marihuanu, který vlastně jakoby dělá mastě. Tady říkáš veřejně? Tak jsem... Kolik toho tam pěstuje babička? Jednoho dne, tak jsem si tam babičky trošku vzal a takhle. Stala se mi taková věc, že při tělocviku, tak mě to omylem vypadlo z kapsy. No, ale to no, bylo, pane doktore, a to bylo no. Minimum, a už to z něj leze. No tak jako máte si nějaké zkušenosti. Hele, a no? Teď mi řekněte, jak vám je. Co teda děláte? Chodíte do školy, pracujete, fungujete no, normálně, máte přítelkyni, nebo jaký máte? Tak v tuhle tu chvíli chodím dál normálně do školy a vlastně požádal jsem lékaře, aby mě pomohl vlastně se z tohle z toho dostat. Takže docházím do vlastně protidrogovní jakoby poradny a tam zatím sakra. Můžu říct, že teda. Půl roku v kuse a jsem v pohodě. Poradný. Držím se toho. Musí být těžký. Chodíte ambulantně teda do té poradny? Docházím tam dvakrát týdně. Nejste jako hospitalizovaný. Teď nejste na vycházce, teď spíte doma normálně. Jsem normálně doma a jsem rád, že se toho takhle držím, protože nechtěl bych se k tomu vrátit. Jsou to opravdu hrozný stavy. A doktor, rodina... kamarádi, nebo kdo vám z toho pomáhá? Helejte, hlavně kdo mě z toho pomáhá, tak je rodina a hlavně moje mamka. Mamka, která vás jako chtěla vidět jako studenta, chtěla vidět, že dostudujete prestižní vysokou školu, pořád v to doufá a teď vás se snaží dostat teda z problému, který jste si na jednu stranu způsobil, z kterých viníte tady Davida. To je krysa, důkazy no. O tom upřímně nemáme. To hlejte, a jenom taková věc, nechal jste si tu jednu dávku s někým zkontrolovat? Už jste to udělal? Že jste si tady od Davida koupil teda jeden ten želatinový bonbon a nechal si udělat analýzu, co v něm je. To máte nebo nemáte? Vlastně tenhle ten bonbon želatinový, co on mě vlastně prodával, tak je to pervitin. Je to pervitin, jo. To víš odkaď? To vím z té zprávy od doktora. Ještě jsi mi neukázal tu zprávu? No tak jsem... Ukaž mi tu zprávu. Já ti ukazovat nemusím. Žádnou nemáš, veď? Ale žádnou mám. Nemáš, veď? No jde o prachy. Kryso. Davide, jde o prachy. Protože... No a taky hrajete o svobodu. Hrajete o svobodu, protože jestli se to prokáže, že jste to prodával, no tak... Ale já mu nic neprodal, to můžu odpřísáhnout, jo. Tak předpokládám, prodával že doktor... Prodával jsem to jednou, jsem to dal zadarmo a to můžu odpřísáhnout, zadarmo si dostal prostě dobrý. Stimulant, prostě, ale to nebyl pervitin. Byl to pervitin. Byl to vitamín plný kofeinu, prostě na soustředění, potřeboval si pomoct. Ne. Tak já jsem ti jako pomohl a teďko ta krysa mě tady chce žalovat? No? Všechny ty důkazy, které ty máš, business, tak mi je ukaž. Ukaž mi ty důkazy. Dáváš to lidem, aby ti to rozvážili, protože nechceš v tom figurovat ty. A co ti do toho? Ty práci nemáš, vej, tak závidíš. Já jsem se o tu práci závidíš? Snažil. Ale... Chceš mě potopit? Kryso jedna. No, kluci, pěkně jste se rozjeli. Tak a já teď mám tady překvapení. Pozvu sem maminku tady Honzy, která nám řekne, protože ta to nebrala, ta má svého syna a řekne nám, jak tu situaci viděla, protože ta ji viděla na vlastní oči. Já to tady mám jenom z doslechu a z toho, co mi říkáte vy. Předved za komedii. Tak, paní Vlasto, můžu vás poprosit? Dobrý večer. Dobrý večer, paní Vlasto. Dobrý večer, tak, pane rektore. Tak, vemte místo. A teď, vy jste maminka tady Honzy. Ano. Slyšela jste teď, jaká tady proběhla hádka? David se brání. Slyšela jste ty argumenty? Moc na mě nekoukají. Ale znáte Davida? Uklidníme se. Co říká? Víte co, pane moderátor, aby vám chtěla říct, že je to prostě jedno takový velký neštěstí, no, který způsobil tady ten mamánek. Helejte, nechte si ty výrazy. Jo. Jaký výrazy? Paní mámo, už nejste nejmladší dáma. Co ty se máš co zajímat o mě, jestli jsem nejmladší? Mohlo by se vám to vymstít. Aby se to nevymstilo tobě, jo? Chlapečku. No, co ty si mě bereš do úst? Tady mi budou jako vyhrožovat celá rodina. Já ti nevyhrožuju. Ty nemístního tatínka. Tak nejsi tam, kde bys byl. Ale prosím tě, člověče, myslíš, že se tě zaleknu? Helejte, počkejte, Vlasto, počkejte. Já jsem tady ten klidnící prvek. Já se nesmím rozčilovat. To, že se rozčilujete vy, to je jasné, to chápu. David je tady teď na pranýři a snažíme se dopátrat toho, co uděláte, co byste měli jako udělat. Máte hrozný pišťák, ty vado. Davide, ale nemůžete provokovat Vlastu, protože na vás začne vřeštět. Promiňte, Vlasto. Tak a teď, David je tady na pranýři, protože... Právě. Podle vašeho přesvědčení, podle přesvědčení Honzy a vašeho, přivedl Honzu do obrovských problémů, ano. Do závislosti na drogách. To říká ona. Ona to není taková legrace, protože to je opravdu vážná věc. Z drog se, Davide, ale takhle,
My si musíte uvědomit, já nevím, jestli jste to prodával. Jo. Já nevím, jestli to opravdu ty tabletky obsahovaly. Ten prodával, ale nikoli drogy. Musíte vědět, že pokud někdo se na těch drogách stane závislý, tak už nikdy se neuzdraví a maximálně bude navždy abstinent. To je ta lepší varianta. Horší varianta je, že v tom problému se bude potýkat a plácat celý život. Tak teď pojďme se zeptat Vlasty, jak vnímala jako změnu u svého syna. Jak jste vnímala změnu u svého syna? Protože to je hrozně důležitý. Pokud se totiž ta změna byla v souvislosti s braním těch tabletek, no tak je to hrozně důležitá věc a informace. Jak to bylo? Můj syn Honza byl úžasný kluk. No to byl na začátku. To byl. Necháš mě mluvit? Povídejte. Měla jsem velikou radost, že se dostal na vysokou školu, kterou chtěl. Jenže po pár roků zjistil, že prostě na to nemá. Tak neměl tolik kamarádů, pak si našel takovýhleho ploutka, řečeno, kamaráda, který řekl, že mu ze vším pomůže. Jednoho dne mi přišel syn domů a říkal mi, já jsem si našel super kamaráda, který mi pomůže. A já říkám, opravdu? A on, jo, mamko, neboj se, všechno by... Jasně, že jsi mu dal. Dokonce s elektronikou. Drogy. Rozbil mobil, já mu dal mobil. Rozbil notebook, já mu ho půjčil. A dokonce jsem ho i nechal, protože jsem měl od fotra ještě jeden. Jasně, to zrovna protože... vy nevíte, paní mámo. Zase to. Všechno od tatínka. Od tatínka, nemí tatínka, tak si úplně měl to, měl to. Honzo, ale to jsi doma nepochlubil, vej. Honzo, ale... To jsi nepochlubil, že všechno máš ode mě. Ale Honzo, na druhou stranu jste si to nechal, ty věci. Já vím, nechal si je, nechal si je. Já mu je nechal zadarmo. Já jsem... Vašte slova, prosím vás. Laskavě, vašte slova. Aspoň tady v televizi. Vím, co jsi za floutka. Vím to. Ježiš, a co víte? Co víte? Co víte? Řekněte mi to do očí. Co víte? Chtěla jsem, aby sem přišla jedna moje známá. Proč tady není? Proč tady není? Proč chceš tady to není? Vědět? Ano, chci to vědět. Kvůli tvému otci. Panu Kárskýmu, že je vlivný na lidi a lidi se mu bojí postavit do očí a něco takže budí. Já mu tady něco daruju. A paní si podplatil, že jo? Všecko dostane ode mě, dostával. Já jsem to jako kamarád nechtěl zpátky, bylo mi ho líto, protože jsem věděl, že nemá takový příjem, tak jsem mu to nechal. A proč mu to dával? Nechal jsem mu to. Tady vyčítáš? Ne, nevyčítám, ale ty se chováš jako krysa, i s maminkou tady do mě šijete, ale tohle to všechno si ty neřek. Neřek si ty zásadní věci, kamaráde. Já jsem říkal doma, má mě všechno. Kluci, počkejte. Nemusím si říct, nechme domluvit Vlastu, teďko, nechme domluvit Vlastu. Tak Vlasto, proběhly tam dárky od Davida Honzovi, elektronika, to jsme se dozvěděli, no, tedy telefon a notebook a měli dobrý vztah. Měli, to je pravda. Vy se domníváte, že to od začátku bylo levý, jo? Že to byla, že to byl podvod, že David si Honzu, s Honzou ten vztah udržoval jenom proto, aby získal jeho důvěru, ano, a proto, aby mu pak prodával drogy. Aby mu prostě Honza důvěřoval, aby ho bral jako svůj... Svoji návnadu, nedá se říct návnadu. A vy jste máma, pro Honzu byl David jako vzor, jak tady slyšíme, je dobře oblečený, to vidíme. Ano, má dost peněz na to, aby pozval kamarády na kafe, na víno, ale má aby šli na diskotéku. Že sám si to nevyděl. Ale já jsem si k tomu i normálně přivydělal, ale do mých rodinných záležitostí, omlouvám se, vám nic není, jasně, ani jemu. Ale... Ani vám. Jasně, ale má kamarády. Dělával, kdybych neměl tatínka. Počkejte. A drogy prodává. Hele, jsou to drogy. Ničíš, vy, všechno. Ježišmarja, já všechny ničím, prosím přišli, vás. Vy jste sem přišli se je poradit je. A teď mě nenecháte říct ani. Ale já jsem tady na pranýři, pane doktor. Víte, já jsem tady ne, ale já se jako ptám, byl Honza, teda pro Honzu, David jako určitým vzorem, vnímala jste to tak? Vnímala jsem to tak. Ale netušila jsem, že jo, že to dopadne a nebo dojde takhle daleko. Já jsem že se dostane prostě do takovýhle extáze. Prostě kamaráda, prostě. Že by mi dělal něco špatného. Ale já jsem byl kamarád, víš. Celou dobu si za mnou les. Proč si za mnou pořád les? A... To bylo samý zvoneček sem, volání, pojď ven, pojď na pivo, pojď tamhle to. Protože jsem byl nejlepšího kamaráda, ale v tom já jsem tě vždycky prostě podržel. Vždycky jsem tě podržel, kamaráde. Vždycky. Ale v drogách jsi podržel, že jsi mu dal drogy. I v citech jako kamaráda, prosím, jsem potáhl ty drogy. Ale to zklamání tady jasný je, ale přeci jenom jsme všichni dospělí. Vy jste taky dospělí, tak jste přeci viděla, jak to bylo. Honza se v Davidovi viděl, trávili spolu čas, dostal od něj dárky, on to ale přijal. On to dělal dobrovolně, on ho David jako úplně nenutil, že jo. No. To není, že bych mu to vyčítal, ale musím... A vám se to přátelství od začátku nelíbilo, jako ne. Máma jste to cítila od začátku? Ano, přesně tak. Co jste cítila, prosím vás? Byl takovej divnej.
A no, protože měl psychický problémy. A Bůh ví, jestli už tenkrát nefetoval. Co jsi mu dával? Už fetoval, to víme. A kdy jsi začal mít podezření, že bere ty drogy? Jednou mi přišel domů a byl takovej divnej, spocenej, malátnej. Špatně mu bylo na zvracení, zimnici měl večer. Ztrácel zájem o... O učení, o všechno prostě. O rodinu. A pak se teda rozběh ten kolotoč. Chudinka, zespolej chlap. Myslíte si, že to napraví peníze teďko? Jak na tom je? Když ho vidíte. Je vidět, že je skleslej, že v sobě má nějakou křivdu. Jasně. Dobře, to je vidět. Můžu říct, že se za něj postavím, protože on, když něco chce, tak si jde za svým cílem. Jinak by prostě... A jde si sám, nebo ho tlačíte? Ne, jde si opravdu sám. Sám. Já se snažím tak nějak, nějakou díky vlastně podporu mojí matky, se snažím prostě nějak to... Víte co, ale je toho na mě hrozně moc, že jo? Když tady vidíte kluka a chtěl jste, abych šel na vysokou školu a najednou to dopadne, tak ten si rozvíte, že jeho nejlepší kamarád, co se směješ, udával drogy. No, ale oni jsou vždycky... Za každý problém mezi lidmi můžou oba. Málo kdy je to jenom jednostranný. Tady mezi Honzou a Davidem byl přátelský vztah, Honza se v něm viděl a pak se spadnul do drog. Vy tvrdíte, že mu je dával David. Já o tom samozřejmě žádný důkaz mít jako nemůžu. Já taky nemám žádný. Ale všechny ty indicie, které tady slyším, svědčí o tom, že asi jo. Proč jsem tady? Jsem tady z toho důvodu, abych upozornila další rodiče, aby si na tebe dali velkýho majzla. Proč by to dělali? Zatáhne další prostě spolužáky. Aby se nestalo to samé jako mému synovi. Mare, já jsem úplně stělesnění zlo tady koukám. Vy tady líčíte jak nějakého kriminálníka. Co je tohleto za šaškárnu vůbec tady? A Davide, to není žádná šaškárna, to je pravda, to je holej fakt. No, a Davide, hele, a když jste říkal, že je to váš kámoš, jo, a vidíte, v jakém je stavu, jakým je tady konflikt, jako štve vás to, nebo jste jenom naštvaný, jako mrzí vás to, nebo jste smutnej, nebo jste jenom jako naštvaný, chcete, nebo už je chcete úplně odříznout všechny a paní Vlastu a Honzu a žít si dál svůj život, na který jste zvyklý, který je jako fajn, jo, na mě to působí, že jste takový, promiňte, trochu jako floutek, no, který je fajn, máte... Když mi tady pranířujou bezdůvodně, dělají ze mě kriminálníka, feťáka, nějakého dílera. Jak feťáka? Teď já jsem tě jednou viděla s tou tvojí pomatenou partičkou feťáků. Jakub, vidíte to? No, to je jako... Co to říct na tohleto? No, to já nevím, že jo. No, to já nevím. A Davide ještě, řekněte mi, víte, co mi působí jako nejdivnějc? Že vaši kamarádi rozváží ty balíčky po městě. O velikosti mobilu, jako velikosti balíčky. Protože se bojí. Ne, to působí hrozně podezřelé. Tohleto... Chtěli brigádu, já je zaměstnávám, tak jako... A co tě rozváželi drogy, ve? A platí to tvůj tatínek, že? Vaše slova. Já jsem několikrát řekl, abyste do toho mého tátu už víckrát nezatahoval. No, protože ty se furt na ně obracíš, že to za tebe zaplatí. Asi nechápe, nebo... Ty nemí tatínka, tak si úplně na mizině. No, hele, prosím vás. A Vlasto, jste si jistá, že to bylo od Davida? Jste si jako jistá svým synem, že to třeba nebylo od někud jinud? Tady padlo to, že měl nějakou zkušenost s kouřením marihuany nebo tak. Jasně, nemám žádný důkaz na to. To ani vidět, že je feťák. Ale myslím si, že... To je ty očička, jak na mě čumí. Ale já bych si v životě žádnou práci nedělal. Nemí to otce, který tě sponzoruje. Co pořád děláš, co máš doma? A psťák máš, vej? Ale kamarádi z vás... chlapi, to bych vás tady od sebe roztrh, jo, ale kamarádi z vás asi nebudou. Já se ptám jenom Vlasty, jestli to vylučujete, že to od někud jinud. Protože ta teorie tady Davida, že to byly nějaký bombóny nebo co... Ta je teoreticky možná, i když málo pravděpodobná. A to, že váš syn je závislý na drogách, to je fakt. To vidíme z té lékařské zprávy, to je jako fakt. On byl úžasný, říkám, když... To bere tý babičce tu marihuanu, že jo? Žádnou marihuanu babičce nebere. Nebej ale tebe, to že jsem vzal jednou, tu marihuanu, dobrý, to jsem vyzkoušel, ale... Prostě v životě bych si žádnou jako drogu nevzal. To říkáš tady v televizi přímo. To je zajímavé. Já to říkám na rovinu. Teď to je trestňák. Kolik tam toho pěstuje babička? Babička to má na konopný mastě, takže budu... Konopný mastě to má. Hele, to je to pro tebe náhodou. Vlasto, vytrváte na tom, že chcete od rodina feťáčku, co? Ano, trvám na tom. Vy jste původně chtěli, tuším, 700 000 korun. Ano.
Ani hovl nedostaneš, já tě mám 700 tisíc, ty vole. To z tebe dostaneme. A když to půjde k soudu. Tak to jsem zvědavý teda. A když to buď zvědavý. Hmm. A když to tvůj tatínek zase neuplatí. Ani korunu byste nedostala. To zase tvůj tatínek všechno uplatí právníky, že jo? Ani tohle to. Ani koho neukazuj před panem moderátorem, jo? Buď tak laskavej. On to na rozdíl od vás. No ale počkejte, Davide, ono to, když to půjde k soudu, tak ono to funguje tak, že David podá žalobu za sebe na újmu, kterou jste mu způsobil. Bude prokazovat tu souvislost své závislosti a svých problémů s vámi. Pokud ten soudce u toho soudu dospěje k názoru, že to opravdu tak bylo, tak na vás podá trestní oznámení. Ale a budete mít na krku policii. Jakými důkazy? No to nevíme, to necháme na té žalobě. A on to taky neví. Nemá tady ani tu svoji lékařskou zprávu. Nemáte ji vy náhodou, prý byl u doktora. Ano, máte jo, lékař, máte ji u sebe i vy? Já ji nemám, má to syn u sebe. Když už tady taková šeškárna v televizi, tak ať mím, tak syn? Proč mi ji nepřinesli tu zprávu? Ano, ukázat. No, pravděpodobně ano, proto... Doktor, může se na to ano. podívat? No, jo, ale vy to... Co, proč to vlastně nechcete dát? Protože no, to si to chcete nechat až tomu soudci? Nebo proč to vlastně chcete dát? Máma to neví. Ukaž to tady celému národu. No, ukaž to. Já to ukážu, až u soudu přímo předám s žalobou na tebe. Takže tak co na tohle to říct, jo? Tady to máme a je to přenosu, i divný, jako že právě ta moje známá jsem nechtěla jít. Hmm. Jo? Je to z důvodu tvýho tatínka. Že se vás bojí. Zahraničí momentálně, co to vykládáte? Že se vás bojí. Hele, nebojí, že jo? Je v zahraničí, ale je v Turecku. Protože mi dotyčná řekla, že nechce udělat problémy ani mě, ani tvojí straně, protože tatínek si ji zaplatil, že jo? A nic jí nedal. Ale dál. Vy si myslíte, že by... Vy si myslíte... Všechno platíme. Vy si myslíte, že by uplatil i soud? Soudce? Pane, že tak je mocný. To vám nemůžu. Ale ani svoji žádné důkazy. Nemám na to důkaz. Sám proti sobě, on tady Davide, je lékařský správně. Ale Davide, vy se vůbec nebojíte autority, jo? Vy opravdu žijete... Ale já nemám důvod se jich bát, když jsem nic nespáchal, rozumíte mi? No vy opravdu žijete ve svém... No nic jsem nespáchal. Vy opravdu... Já důkaz, že jsem mu podal opravdu tvrdou necháme drogu. Necháme to k tomu soudu, ano. Já mluvím s tím, umíte se chovat trošku? Umím se chovat. No jako, na to, kolik vám je, takhle zkáčete do večeři. Ty jste vůbec starý o to, kolik no, ale Davide, opravdu jste floutek, jo. Ne, Davide, opravdu jste floutek, jo. Ale tak si mám jako říkat, tak se podívejte, vždyť mi tady zvedou ucha, prosím vás. Vždyť mě tady překřičí, jako, já se bavím s ním. Já se bavím, umíš chovat lidem. Dělají tady země zločince, tak mi tady zvou do ucha, chápete to? No ale uznejte, helejte, počkejte, Vlasto, Honzo, jo. David teď jako se vytočil, protože jste se vytočili vy, takže ta debata nemá moc racionální smysl. Pojďme to trochu sklidnit. Protože teď se budete tady překřikovat, což je sice zajímavý, já to se zájmem sleduju, ale k ničemu to nevede. Pojďme se pomalu jako sunout k tomu, co s tím jakoby udělat. Hele, Davide, jako tady vypadá opravdu problematicky, nebo velmi těžce se bude Honzovi prokazovat, že ta souvislost jeho závislosti s těma vašima pilulkama tady je. Pokud se mu to podaří, tak máte vážný problém. Jo. Nejenže soud pravděpodobně vás odsoudí k náhradě té újmy, kterou byste měl zaplatit, ale pravděpodobně ten soudce, který bude rozhodovat o té újmě, na vás podá trestní oznámení a máte na krku policii. Jo. Já nevím, jak to dopadne, já nevím, jak to bylo, ale já vám jenom říkám, co se může stát. Polici. Prosím vás. Toho se nebojíte? Ne, nemám důvod. Proč? Protože až mi předloží důkazy, tak se budeme bavit dál. Důkazy ti předloží, to policie, nebo... Policie žádný důkazy nepředkládá. Policie vás zavolá k výslechu. Samozřejmě, já jim řeknu to, co je pravda, to, co jsem tady řekl vám, to, co jsem tady řekl jemu i tady paní mámě. Tak... Zavolá si k výslechu i vaše kamarády, bude se ptát na to, co se tady ptám já? No, bude se ptát samozřejmě, to je jeho práce, že jo? A já jim řeknu, to nebojíte, vy jste v pohodě. Já jsem v pohodě, já se nemám čeho bát. Flegmatik prostě. Já se nemám čeho bát. On se nemá čeho bát, protože má za zádama tatínka, no. Prostě, přesně no. Tak. Ale táta neuplatí policii, táta neuplatí soud. Zas takhle vlivný podnikatel to není. No to ani nejde, a i kdyby byl sebevlivnější, tak tomuhle nevěřte. No i když nevíte. Víte, ono to je tak, že já jsem slyšel spoustu lidí, kteří tvrdí, že uplatí policii. Který slyšeli, že někdo uplatil policii, ale nikdy v životě jsem neviděl, že by někdo opravdu tu policii uplatil. To ani vidět nemůžete, že jo? No, co jsem, jo, a vy si myslíte, jako, že to půjde nějak. Ale ne. Davide, neblbněte, hrajete si s ohněm. Nepůjde. Já jsem zvědavý, jak bude mluvit třeba za 14 dní. Úplně jestli stejně. Úplně jako stejný názor, jako má teď. No, úplně stejně. No, ty se hele, postojí za svým. Dobrý, máme jasný stanovisko Davida, ten je tvrdej, neústupnej, je připraven podstoupit soudní řízení. Já jsem ho tady upozornil, že může se stát, že ten soudce podá trestní oznámení, dá podnět té policii, která to bude prošetřovat. David říká, že mu to nevadí.
Nedá se nic dělat. Honzo, a na druhou stranu, když to tady poslouchám, jo, opravdu necítíte vy, ani tady před mámou, nějaký díl viny na té svoji situaci? Opravdu jste tak nevinnej chudáček, který nevěděl, kde bere jenom, že bere hroznovej cukr nebo nějaký bylinky, nebo co to je? A já jsem opravdu to nevěděl, jsem prostě v tu chvíli, když prostě mi to David dal, tak jsem byl za to strašně rád, prostě jo, nakoplo mě to, abych prostě mohl tak nějak prostě jako fungovat. Zadarmo z toho. Jo, zadarmo, ano. Ale potom ty další, co jsi mi dával, tak hlavně si za to chtěl peníze. Ty jako dobrý, zaplatil jako na začátku za symbolickou. Ale ty to máš prostě jako biznis. Ty se v tom ztrácíš normálně. Pane moderátor, já se k něčemu přiznám. Já jsem to i dala na svůj profil. Uvedla jsem tam, ať si dají pozor na tady mladého pana Kárského. Není to náhodou trestné? Aby se za to já můžu žalovat. Za to já vím, akorát já ty si ze mě kozy. Přiznávám se, jo. Budou vidět, jaký jsi mám strach, aby se nestalo rodičům to, co se stalo mně. Aby no o tom věděli, to je, že jo. Tady, já tady můžu přijím přenosu podat trestní oznámení na ní, jako. A víte, co udělal jeho otec? Uvědomujete si to? Je to tak tři týdny, měsíc, co mě poslal, abych to vymazala. Jenže já jsem řekla, že na tom svým profilu to nikdy nevymažu. No, ale věděl, když jsem upozornil, jsem upozornil tady Davida na to, co ho může potkat v případě, že podáte žalobu na zaplacení té újmy nebo náhrady škody, tak vás tady musím upozornit, že pomluva je trestný čin. Já nikoho nepomluvám, já důvěřuji svému synovi. Teď se k tomu přiznala tady. Tam je to tak, že... Já nikoho nepomluvám. Teď se k tomu přiznala. Nedělám žádný rozbroj, ale chtěla jsem upozornit. Přiznala se k tomu tady veřejně. Já jsem chtěl jenom upozornit na to, že pomluva uvedení veřejné uvedení nepravdivé informace, která je způsobila přivodit újmu, může být trestným činem. A pravděpodobně to teda dopadne tak, že vy zažalujete Davida a David pravděpodobně zažaluje vás. No tak s tím počítejte. S tím počítejte. Zažaluj. Jo? S tím počítejte. No to si pište, že jo. No jo, tak tenhle ten dnešní příběh nemá řešení, protože drogy většinou nemají řešení. Já teď nevím, jak to bylo, nedokážu říct, jak to přesně bylo. Spíše si myslím, že David v tom lítá, vy v tom lítáte taky. Co se podaří prokázat u soudu, lítám, to teda skutečně nevím. Ještě jednu věc bych vám chtěla říct. No co možná... Zavři si ústa, mluvím tady s panem právníkem a ne s tebou. Povídejte. Já se léčím na psychiatrický ambulanci. Tak to je vidět. Ty se budeš smát. Ty se budeš smát. Jsi fakt vyholený z těch. Mám tam velice superovou paní doktorku, která mi velice ve všem pomohla, protože už mi nestačily síly na to. A opravdu se budu snažit podporovat na syna. To se nedá zavři nic. Si ústa už. Davide, Honzo, kamarádi z vás nebudou. Dostali jste se do obrovského průšvihu a jak už to u drog bývá, no tak to nemá řešení. Skončí to nepochybně u soudu, pokud se nedomluvíte. Pokud, tohle určitě, s tím počítejte. No, já si počítám. Tak to skončí u soudu, soud bude rozhodovat. Budeš si sednout, kamaráde. Problémy budete mít všichni. Já určitě ne. Takhle to bývá. Já vám děkuju za to, že jste přišli. Já taky děkuju. Já taky děkuju. Moc. Ale hlavně bych byl rád, kdyby se to nějak vyřešilo a vyšla pravda najevo. Já jsem se snažil tady... Nemám co prokazovat. Počkejte, já jsem se snažil tady vyslechnout všechny, najít pravdu a nějaký pokus o, dejme tomu, smíření a řešení, ale prostě se mi to nepovedlo. Tady není žádný. Ani smíření. Tady řešení není, protože on to nepřizná, že to jsou prostě drogy. Myslela jsem si, že když je to tak dobrý kamarád, že mi mu pomohl, ale ne s drogama. Jsem rád, že Nemůžu vám pomoct, nedá se nic dělat. Jeden blok, který prodává drogy. Já už mára, to smíte konanda. On je tam neprodává, on má na to lidi. Já vím, ale on nedává, ale jim to rozváže. Nedá se nic dělat. Sejdeme se u soudu. Jasně. Sejdeme se u soudu. Ano, těším se na to. Já taky, Averice. To blbce potopím. A jak to dopadlo, celý tenhle nešťastný příběh drog? Tak jak jsem očekával. Opravdu, Honza se svojí maminkou, ale on sám je zletilý, ale matka ho podporovala, paní Vlasta, podal žalobu na nemajetkovou újmu, aby David zaplatil těch 700 tisíc korun, o kterých jsme tady hovořili. A soud měl zhruba stejný názor jako já, že Honza si svoji závislost spolu zavinil. Ale nevyloučil, že ta příčinná souvislost, to znamená ten důvod té závislosti, byl v těch tabletkách, které prodával David. A odsoudil Davida k zaplacení jedné poloviny.
Protože to spolu zavinil, tu škodu, která vznikla tou závislostí. A David je povinen zaplatit 350 tisíc korun. A přesně jak jsem říkal, soudce v průběhu řízení dospěl k názoru, že se mohl stát trestný čin, tedy distribuce drog, a podal trestní oznámení. A policie teď Davida šetří. Co šetří jeho kamarády, šetří jeho činnost, k jakému závěru dospěje, to skutečně nevíme. A samozřejmě, že David zažaloval za pomluvu maminku Honzy Vlastu. A tahle žaloba ještě ukončena nebyla, protože soud čeká, jak dopadnou ta řízení týkající se Honzy a Davida. Takhle to dopadlo očekávaně. K žádnému smíru nedošlo, k žádnému zlepšení vztahu mezi zúčastněnými nedošlo. Takhle to je.